to Lančero, já o Afrika. To už s ním dělal. Tam ty. Dej čumí. Kdo? On nebo Je tam nebo v tom? Jo, on. Ale nenahrávám to, jenom že to tak ukazuje. A blbě, hochu. Počkej, ještě zabujeme. Ti ukážu já, jo? Vyfoď ho. Dobrý. Nepočkej, udělej foto. Vypadá živej, vole, podívej. No, počkej, ne, ten odraz vypadá jako, ty pičo. Ty jsi měl brýle sluneční, viděl? Ne, vypadá mrdák, vole. Ty krávo. Ty tady se policajtě nás kameru, že to natáčíme. Že si natáčíme, vole. To. Dneska to vyberou, vole. Dneska to vyberou. Ty koží černý. A co jaka? Jo. Ale vidíš, že máš daleko. Je, jsme si konečně vyšli, ne? Co? O, vyplej, ne? Podívej. Nevíte. Jsi na telefon.